Milé sestry, vážení bratři, dámy a pánové, zrovna když jsem se rozmluvil, tak mě chtějí časově omezit. Ne, a teď vážně. Je čas přivést KDU-ČSL zpátky do sněmovny. Právě sněmovna má přenášet vůli lidu do právního rámce a jsme často svědky toho, že tomu tak není. Já jsem přesvědčen, že je evidentní a mnoha lidem i zpětně došlo, jak moc křesťanská demokracie ve sněmovně chybí. A myslím si, že je na čase, abychom se skutečně vrátili tam, kam patříme, zpátky do poslanecké sněmovny. Je čas přitom ale realizovat svůj vlastní program, nikoli program jiných stran. Je jasné, že KDU-ČSL musí jednoznačně trvat na svém programu a dělat programové kompromisy jenom tam, kde to je možné, ovšem nesmí slevit ze svých principů. Onož rámkovo být přitom mělo smysl v turbulentní době první republiky, kdy žádná vláda za první republiky nevydržela celé funkční období, kdy zde byly německé strany, slovenské strany, bylo to velmi složité. Luxovo a tvořit to, které se k tomu být přitom dodalo v 90. letech, v době, kdy museli jsme ukázat, že tady existuje evropská křesťansko-demokratická politika, která se odlišuje od neoliberálního přístupu volného trhu, která obsahuje přirozenou subsidiaritu a obsahuje tím pádem i nekolektivistickou solidaritu. Ale já jsem přesvědčen, že ano, buďme přitom a tvořme to, ale ne za každou cenu, ne za cenu ústupků v našich ideových a zásadních cílech. Je tedy čas na skutečnou moderní křesťansko-demokratickou lidovou politiku, politiku zásadovou, sebevědomou a čitelnou. My děláme chyby, nejsme dokonalí, selháváme, nejsme svatí, ale jde nám skutečně o obecné dobro, o blaho celé společnosti a jsme proto připraveni převzít vládní zodpovědnost. Jde nám o jedno, o dobrou a poctivou správu České republiky. Jde nám o dobro celku a přitom každý člověk nám stojí za to, abychom se o něho zajímali. Vidíme jedinečnost každého jednotlivce, každý jednotlivec si zaslouží svoji úctu. My odmítáme to, co nám současná pravice a levice nabízí. Štvát proti sobě mladé, staré, bohaté, chudé, zdravé, nemocné, živnostníky, zaměstnance, to odmítáme. Je nutné spojovat. Moderní KDU-ČSL nesmí rezignovat na svoje hodnoty, které zastává již téměř 100 let a které jsou moderní přes 2000 let. Mnohé jsou věčné. Je možné, že nejsou třeba i většinové v této společnosti, jenže pravda se nedá odhlasovat. Ta prostě existuje. A nám nezbývá nic jiného, než lidi přesvědčovat o tom, že hodnoty, které zastáváme, jsou prostě správné. Ať už to jsou lidé věřící nebo nevěřící. Nejsme stranou pouze křesťanů pro křesťany. A já bych chtěl, abychom skutečně byli stranou všech lidí dobré vůle, kteří jsou zodpovědní, solidární, pracovití a i když třeba nemohou vydat takové výkony jako někteří jiní, tak podávají maximum z toho, co mohou. Je to takový malý vdovin halíř, každý podle svého. A jsem přesvědčen, že odmítání levicového populismu nebo pravicového populismu je pro nás jednoznačná cesta. Odmítáme závist, odmítáme sobectví a musíme se jednoznačně vymezit proti tomu, co nám pořád mnozí podsouvají, že jsou tady jenom dvě možnosti, nalevo nebo napravo. Je tady křesťanská demokracie. Jsme tady pro všechny, kteří tvrdou práci, skromnost, rodinu a solidaritu s těmi méně šťastnými prosazuje. My jsme modernizaci urazili kus cesty, konečně ne náhodou, jsme byli Masarykovou univerzitou v Brně vyhlášeni jako strana, která v krajských a senátních volbách nejvíce se zviditelňovala na internet. A myslím si, že i v krajských a senátních volbách se ukázalo, že toto je cesta správná. A teď je na čase vám říct, jakou stranu chci vést. Chci vést stranu, kde v předsednictvu budou lidé, kteří dají 100% práce pro stranu. Přestože to je nesmírně časově náročný a především velice drahý koníček, protože to dělají kromě mě a generálního sekretáře o svém volném čase. Chci takovou stranu, kde vedení strany se vybuduje autoritu nikoli tím, že je zvoleno, ale tím, jak pracuje, jak je kompetentní. Chci takový celostátní výbor, kam lidé budou jezdit
ale nejenom jezdit, budou jezdit připraveni. A nejenom budou jezdit připraveni, ale budou si schopni a ochotni odvést i úkoly, které potom budou plnit. Chci takový celostátní výbor, kdy každý, a prosím o to všechny kandidáty do celostátního výboru, aby řekli, v které odborné komise chtějí působit, nejlépe jako předsedové nebo místopředsedové odborných komisí. Potřebujeme intimně spojit tu politickou a odbornou složku strany. Chci takovou stranu, kde odborné komise i předsedové budou schopni být dobrými oponenty ministrům a stínovým ministrům. Chci takovou stranu, kdy si každý zaměstnanec uvědomí, že právě pro KDU-ČSL musí pracovat na 100%. Chci takovou stranu, kde vnitrostranické vzdělávání nebude jenom fráze, ale bude automatickým přístupem, protože jenom tím můžeme dobře argumentovat jak na úrovni rodiny, společenství, anebo v zastupitelských orgánech od obcí až po parlament. Chci takovou stranu, kde budeme táhnout za stejný provaz, ale dokonce za stejnou stranu toho provazu, prosím. To je velmi důležité. Chci takovou stranu, kde budeme pracovat jako tým, ale zároveň, pokud chcete, abych byl předseda, prosím o silný mandát, abych mohl také vzít ty věci možná trochu více do svých rukou. Konečně, je to moje zodpovědnost, jak dopadneme. Buďme hrdí na to, že jsme křesťanští demokraté. Buďme hrdí na to, že máme historii, že nejsme žádné rychlokvašky ani účelová sdružení pro zisk co největšího kusu z toho mocenského balíku. Jsem přesvědčen, že jak současná vláda, tak souručenství sociálních demokratů a komunistů na krajích mnohé lidi příliš neláká. A proto je potřeba jim říct, jsme tady, jsme připraveni. Alternativou k současné vládě totiž není nástup extrémistů. Skutečnou alternativou k současné vládě je konzervativní politika solidárního pravého středu, kterou KDU-ČSL musí být. My máme své mučedníky, máme své kolaboranty. Jsme si vědomi, že máme svoji historii, že v ní máme světlé i méně světlé části. My historii neskreslujeme. Ale právě proto nás krev našich mučedníků a našich předchůdců oprávňuje k tomu, abychom řekli, že musíme být hrdí na jejich práci a na jejich oběti a že smazávají to, že jsme mezi sebou měli i lidi, za které se musíme stydět. Ale právě i selhání nás musí nutit k pokoře, protože to je základním momentem pro to, abychom dokázali v sebereflexi pokračovat k vyšším výkonům. Nejsme svatí a děláme chyby, jsme si toho vědomi, ale naší zásadní snahou je boj o společné dobro. Musíme tuto vizi a tento náš závazek plnit, protože je to náš závazek k minulým generacím, kterým jsme zodpovědní. Protože oni díky dvěma totalitám, díky masivnímu zásahu do naší členské základně voličského elektorátu, který byl decimován, my teď máme ve svobodné zemi prostor tuto politiku realizovat. Pojďme společně do toho, věřím, že na to máme a že to dokážeme. Zdař Bůh.